Rád bych vám ukázal recept na naší vánoční domácí rybí polévku. Začneme tím, že si dáme do hrnce máslo. Toho bude potřeba relativně hodně, ale to nevadí. Jednou za rok na Vánoce si to můžeme dovolit. Na tom másle orestuji zeleninu. Mám tady mrkev, celer, kořenovou petržel a květák. Restuji do sklovata. Tak jako další přidáme cibuli, česnek. A restujeme další asi 2 až 3 minuty, abychom i česnek a cibuli zarestovali. V každém případě už to tady krásně voní. A co na začátku krásně voní, to většinou, ve většině případů, na konci je dobře chutná. Tak zeleninu, cibuli, česnek máme orestované. Abychom nešpinili tolik nádobí, ale zároveň, abychom si uchovali veškerou chuť, tak já tu zeleninu teďko vyndám do misky. Dám ji chvilku stranou. Ve stejném hrnci a i na zbytkách tady toho másla, co tam mám, udělám jížku. Přidám ještě máslo a k tomu máslu samozřejmě přisypu mouku a udělám jížku. Ta jížka nebude úplně světlá, klidně ji můžeme trošičku orestovat. Ta orestovaná mouka přidá tomu jídlu, té naší dnešní polévce, takovou velice příjemnou a zajímavou chuť. Takže zarestujeme mouku, lehce na barvu. A jen co uvidíme, že ta mouka začne trošičku hnědnout, tak ji odstavíme. A já už tady mám ten vycezený rybí vývar. Dám to stranou, aby se mi to nespálilo. Ono to trvá jenom několik málo okamžiků. A protože mám horkou jížku a chladný vývar, tak můžu hned pokračovat. Přidám do té horké jížky ten vývar opatrně. Hned se nám utvaří taková hustá, skoro bych řekl omáčka, kterou samozřejmě ale naředíme. No a protože všechno, co se zahušťuje moukou, všechny omáčky i polévky, tak musíme dobře provařit, abychom se zbavili takové té pachutě, tak dobře provaříme i tady ten náš základ na tu polívku. Když je to světlá jížka, tak stačí tak 10-12 minut, když je to ale ta mouka orestovaná, takže se ty malinkaté zrníčka té mouky tak zapouzdří, tak je dobré opravdu provářet aspoň 20 minut, abychom tu polévku zbavili té moučné pachuti. Takže teď provážíme. Tak, ten základ už máme provařen. Teď je čas na to vrátit tam zpátky tu zeleninu a vaříme ještě dál. Tady v ten okamžik už můžeme ji osolit. Lehce opepříme. Dáme také muškátový oříšek. No a zatímco se nám ta polévka ještě prováří, tak obereme tady maso z těch kostí toho kapra. Jako první se podíváme na tu hlavu. Tam je samozřejmě taky ještě maso. Máme tady líčka. Ty bychom na hlavě určitě neměli zapomenout. To je skvělé, takové exkluzivní maso. Potom samozřejmě tady může být ještě maso. Podle toho, jak jsme filetovali, tak více nebo méně toho na té hlavě zbyde. Potom samozřejmě na té kostře jako takové. Máme tady ty dlouhé žeberní kosti. Mezi tím je maso, kterého se nemusíme bát. Tam už určitě žádné další kosti nejsou. A jinak je v každém případě dobré to maso vždy tak rozmělnit mezi prstama, abychom se byli jisti, že do té polévky nepřijdou žádné kosti. Samozřejmě ty malé kostičky nikdo neočekává, že by při konzumaci té polévky musel dávat pozor na to, jestli náhodou nemá kost, tak aby jsme si neskazili Vánoce. Takže každý ten kousek, který beru do ruky, tak ho takhle rozmělním a zkontroluju, zda neobsahuje kosti. Přidáme ještě trochu vývaru. Přidáme i to maso. A potom tady ještě máme mlíčí a jikry, které do té polévky dáváme skoro až na konec. Nakrájím na menší kousky. No a jak mlíčí, tak jikry přidám do té skoro hotové polévky a nechám v tom uvařit. Na konci potom zjemníme smetanou. A jen co se polévka trochu provaří, tak můžeme servírovat. Tak, polévka je hotová. Já ještě tady nasekám trošku petržele. Mám tady připravenou opečenou housku, jednoduše na másle, je dobré ji trochu osolit předtím, než ji dáme do polévky. Tu petrželku ještě vhodím do té vroucí polévky. Promíchám, jak mlíčí, tak jikry už jsou vařené a můžu servírovat. Tak, jak můžete vidět, polévka nemá úplně hustou konzistenci, spíše plná té zeleniny, toho masa a těch vnitřností toho kapra. Lehce krémová. No a úplně nakonec ještě trochu té opečené housky, kterou můžeme dát přímo do talíře
anebo ji můžeme servírovat i také zvlášť. Tak já doufám, že se vám tady ten můj recept na vánoční rybí polévku líbí, že ho vyzkoušíme, přeju vám dobrou chuť.